Vážení studenti, buďte vítáni, protože vás se to dnes týká v největší možné míře. Já vám přeju, abyste popustili uzdu svojí fantazii. Hodně energie, hodně zdaru. Těším se na výsledky toho dnešního setkání. Je ten nejšlenější nápad může inspirovat. Většina z vás o střetěném budově ještě neslyšela. Vytvořit z toho opravdu takovou jako městskou volnočasovou zónu. Vážení studenti, zvu do práce, je to vaše. Povídejte, co a jak si teď konkrétně v tomto období užíváte ve spojení se Stříbrným údolím. Bezpečné přechody. Špatný přístup k vodě. Prodloužení cyklostezky. Nový molo, lodičky. Finální.